Tak, vážení a milí přátelé, máme tady krásnou, nádhernou Gizelku. Paní doktorka ji začišťuje ouška. A minule jsme vám poskytovali videjko o tom, jak byl odebrán vzorek z ouška k histologii, protože nevíme, co to na tom oušku je. Já to zkusím zabrat ještě z druhé strany, protože ono je to takový... Takhle prostě to ouško je úplně takový jako hrůza hrůzoucí. A uvidíme, co objeví vlastně laborka, co potvrdí, přesně jak jsme si minule říkali, klidně z té cytologie tam nemusel být nádor, může to být nádor, ale i kdyby to nebyl zhoubný nádor, což v případě zhoubného nádoru jasně, že by jsme plánovali operaci, že ji ta ouška odstraníme, ale i kdyby to nebyl nádor, tak není nikde řečeno, že se jí to třeba bude dobře hojit a může přijít o ouška i tak. Tam záleží na tom, co tam vyjde, to by urychlilo operaci. A pak druhá verze, že tam třeba nebude zhoubný nádor, ale může se stát, že ouška i tak přijde a to by bylo potom v pozdějším nějakém čase, podle toho, jak se ta ouška nebo to ouško bude chovat. Přátelé, Gizelka nádherná, taková drobonka, starší kočička, úžasná, královnička. Paní doktorka ještě léčí teďka ouška, dáváme do oušek emuzičku léčebnou. No a mějte se krásně, přátelé, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.